Jo, v 10 jedem. Kolik je? Půl 12. Už jsme v chodbě a auto je tamhle. Když sedíme v autě, 11:20. Rybářství, Kaufland a voda. Nejhorší je, že jdeš se prostě nažrat k vodě a potřebuješ takových krámů. No, hlavně čekáš na týpka, co tě budí v 9, že už jede a přijede až o 2 hodiny. O 3 pomalu. Spadly závody, ne vlak. 2 hodiny nehoda. Na blatech. Na blatech. Byly šraňky, se to vysere a pojďme na šipky, ne? 11:30, no tak hledáme revír po městě, jezdíme furt. Co jej, cechvy, more. No je to baba, ale těk jenom nepa. Pavouk, ty. Když se to vždycky tak rozhledí, ty. To už nej týpek, ty. Jo, ten k nám chodí na pivo. Na opičák. Na mě. No, tak pojď pam. Pronásledujeme PPLko. Ale my se k té vodě dostaneme. To jako dostaneme. Nevím kdy, ale dostaneme. Vypadá jako píče. No moje stará, když vyleze z bazénu. Vypadá jako píče. Vypadá jako píče. A já ještě podám ručník. Takový jsem čurák. Jsi tak půl jedný, no. Jsme tady zase. Protože pán byl přijez 10, tak to celkem jde. Boudíme tady, tady už jsme dneska jednou jeli. Viď? Stopka, kde? A tady to má průjezdný. Jo, že já jsem úplně zastavil pomalu, ty vole. Tak někdo tudy jezdí, no. Wow. No, mrdník tam je, ale není to zase nějaký Mordor. Máme tady i oheň, ale už. Tak ho přejď. Příprava na oheň. Počkej, já čekám, já jsem, ty vole, opalá ty sračky na soudní splávky, ale to se... Už jsme našli flek. Něco už je ve vodě. No. Krásný to tady bude. Stanoviště naše. Dokázali jsme to, jsme na rybách. Ty pičo, jak chlastá hnedka, ne? Ty vole, co mám vypít? Tady to bude přes noc naše doupě. Kolik sám pivo, vole. Návnadička. Že mi sytili tlumení světla. Cítil Vydákový, všechno blinky šly, vole, mlhovky, přední, zadní, všechno a nešli tlumení. Tak se nežou. Ne, moje ruka smrdí. Dělej. Když jsem se máchal v čertici, ty vole. To je pitná voda normálně. Ale ona mi ohořela. Ty piče, to bude vydrapat, jo. V plném proudu už jsme si vyhrali všechno. Vylečujete pivo do své království a půl Jany. Nohu nebo ruce.